Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videu návodu si ukážeme, jak můžete vypnout pokuty ve hře Euro Truck Simulator 2. Když budeme ve hře, tak klikneme na SSC a půjdeme tady do nastavení hry. V nastavení vybereme možnost hra. V nastavení hry máme dopravní přestupky. Stačí tuto možnost vypnout a když ji odškrtneme, tak pokud pojedeme na červenou nebo nabouráme do auta, tak dostaneme pokutu. Pro toto video to bude všechno. Pokud máte nějaký dotaz ohledně tohoto videonávodu, tak si to zase napište do komentářů. No a pokud ještě neodebíráte kanál Rychlé tutoriály, tak určitě budu rád, když tak učiníte. Mějte se a naschledanou.